jak ty dva frajeři, jak se potkají na tom sociálním hajzlu veřejným. A teď ten jeden čeká, prosím vás, dělejte, pane, okamžitě, dělejte. Jo, a teď slyší, žbluňk. A on, to vám závidím, že to šlo takhle rychle, žbluňk. A on říká, ne, to nebylo ode mě, až žbluňk, to byl mobil do hajzlu. No, hoří vysokoškolský koleje, přijedou hasiči a říkají, ale to už nestihneme tu plachtu ani roztahnout. Skákejte, já vás budu chytat, jo? Takže vyskočí frér, on chytne, postaví ho na nohy a další, pojď, tak, další. Vyskočí student z Ugandy a on, ty ohořelý mi neházej. Jak ta paní ztratí kuličku, že, kterou si dělala v tramvaji z nosu, takhle. Vyleze na stanici a teď jí upadne, tak ona leze, až hledá jí a co pak, paní, hledáte? Ale takovou kuličku jsem tady ztratila. A říká, a kde? Tady někde? Ne, tamhle vzadu. A proč ji hledáte tady? No, tady svítí světlo, víš, takže to líp hledá. Jak leží ten bezdomovec před Bílým domem v Americe, vyndá z kapsy takhle suchý chleba, sebere tam psí v trávě, exkrement, namaže to takhle na ten chleba a teď vyběhne americký prezident a říká, co to tady děláte? A on říká, no, jsem nezaměstnaný, no, firma zkrachovala, i nás hodně doma, takhle živořím. Tak šáhne do vesty, říká, co vás tady máte $100 a jděte se někam najíst, nedělejte ostudu. No a všechno to točí na kameru český turista a říká, to zkusím doma, až přijedu. Tak přijde na Hradčanský náměstí, starý hadrych, vyndá chleba, sebere psí pořádnej exkrement. Český exkrement, a takový hovno prostě. A teď tam, a ten suchý chleba takhle a začne to tam. A teď otevře pusu a vyběhne náš prezident. A říká, co to tady děláte? Tenhle, tak je dobrý. Co to děláte? A on říká, no to víte, no vysoký daně, že jo, teď ten špidla do toho, jak to tady tohleto a teď firma padla a je nás doma hodně a on říká, proč to mažete tak silně? Je to nepřehledná zatáčka a v ní ten dub obrovský a teď jede prostě Američan v bujku a nezvládne to, napere to do toho stromu a teď chodí a ježišmarja, zase budu týden dělat na new car. No a jeden Němec s Mercedesem a práskne to do toho dubu a vyleze a mein Gott, musím jeden měsíc dělat na nový Mercedes. No a jede Čech v Trabantu, že jo. Smáhne to tam, jenom trsátka lítají, vyleze a ježišmarja, celoživotní úspory v hajzlu. A oni na něj, tak proč si kupuješ tak drahé auto? Stojí pán před obchodákem a taky si takhle dělá kuličku. A manželka říká, Láďo, počkáš na mě chvilinku? Jasně, já nesnáším fronty, já chvilku počkám. On takhle stojí, ona se vrátí a nečekáš dlouho? Ne, ani ne. Jak se potká kon s Roubíčkem a on mu říká, poslechnou Roubíček, oni prý mají $52 milionů. No. A jak k takovému majetku přišli? No, já jsem přijel do Ameriky, měl jsem v kapse 20 centů a za těch 20 centů jsem koupil jablko. To jablko jsem vyleštil flanelovým hadrem, že se lesklo úplně nepředstavitelně. To jablko jsem prodal za $1, za ten $1 jsem nakoupil další jablka, no a pak umřel strejda a zdědil jsem těch $52 milionů. Potkají se dva kamarádi a jeden koktá a říká, člověče, já ti mám takovou zvláštní vadu výslovnosti. Já třeba chci ráno říct manželce, jestli by mi neuvařila kafe a než jí to dořeknu, tak už ho má i zamíchaný. A ten druhý říká, já mám taky takovou zvláštní vadu výslovnosti, člověče. Já chci třeba ráno říct manželce, miláčku, neuvařila bys mi tu skvělou kávu, kterou umíš jenom ty. A místo toho jí řeknu, ty svině jsi mi zničila celý život. Proč mají ženský o 2 mozkový závity víc než kůň? Aby, když meje schody, aby nevychlastala kýbl. Vrátí se jezevec z emigrace z Ameriky, přijde za těma zvířátkama v lese a říká, vy mi teda dáváte, hele, vy tady žijete jak prasata normálně, jo. Chodíte na hajzl, kam se vám zachce, to snad není pravda. Tak si pojďte domluvit, postavíme si tady kadibotku a bude to, nebude v lese čisto. Postaví kadibotku, na dveřích to srdíčko, z boku hezký okýnko a ráno přijdou a okýnko je vyražený. Jezevec říká, hele, tak jako má mi k tomu někdo co říct.
Přihlásí se zajíc a říká, já bych tomu teda měl co říct, jo. Já jsem tady včera stál, medvěd tlapou prorazil to okýnko, chytil mě za uši, vytřel si se mnou zadek a vyhodil mě ven. Oni říkají, medvěde, neblbně, jako ty. Tak zasklej okýnko, přijdou druhý den, okýnko zase rozbitý. Jezevec říká, hala, máme k tomu někdo co říct? A zajíc říká, já bych tomu teda měl co říct, jo. To samý, co včera, hele, stal jsem tady, přišel medvěd, zase vyrazil to okýnko, chyt mě za uši, no a to samý, co včera. Oni říkají, jako medvěde, nech toho, ne. Přijdou třetí den, kadibudka rozmlácená úplně na takovýhle třísky. Jezevec říká, hele, máme k tomu někdo co říct. Přihlásí se Ježek a říká, abych tomu teda měl co říct. Přijde ta ženská k doktorovi si stěžovat a říká, pane doktore, můj manžel je nějaký prostě maniak sexuální, protože on má těžkou práci fyzickou, on vykládá vagony s uhlím, jo. Ale přijde domů, vypije pivo, sní večeři, pak mi jenom řekne, jdem na to znamená, že na mě vlítne a to je do rána, denně, do 6, do 8 a já chodím do práce unavená a už mi hrozí, že mě vyhodí. A doktor říká, helejte, na to léky nejsou, jedině zavolat k jeho vedoucímu, aby mu prostě přidali práci a on přijde unavený, že? A frajer přijde z práce domů a otevře a říká, Maruško, já jsem dneska sám vyložil 70 vagónů s uhlím, ale už snad ani nevař, jdem rovnou na to. Jdou takhle 3 želvy na pivo a jak jsou pomalí, tak jdou do té hospody 5 let. A přijdou do hospody a říká, hele, je nám 3 piva, jo. Sednou ke stolu a ty vole, já nechal doma peníze, hele. Ty seš nejmladší, tak mazej domů pro prachy. Máš to 5 let tam, 5 let zpátky, za 10 let seš tady. A říká, hele, já teda půjdu, ale nesmíte se celou tu dobu napít. Dobře, tak běž. Tak sedí v hospodě, čekají 5 let, 10 let, 15 let, 20 let. Kouknou ke dveřím, želva tam má strčenou hlavu a říká, já ještě koukám. Ruský vědci zkoumají blechu, tak si ji dá pod mikroskop a čučí do něj a kolego, zapište, blecha má 6 nohou. Veme pinzetu, jednu ji utrhne. Blecho, hop. Poing. Urve jí další. Blecho, hop. Poing. Nakonec si urve tu poslední a blecho, hop. Blecho. Zapište, blecha po utržení 6. nohy přestává slyšet. Přišel pán do cirkusu ožralej a říká, pane ředitel, já mám pro vás bezvadné číslo, svážete mi nohy, vytáhnete mě až pod to šapito, pode mě dáte betonový panel, lano uříznete a já z té výšky spadnu na palici na ten beton. A ředitel říká, no to je blbost, no ale jestli mi to chcete ukázat, tak prosím. Tak ho vytáhnou svázanýho za nohy až nahoru, dají tam panel, frér spadne a ředitel, to je úžasný, beru, kolik za to chcete, řekněte si, kolik chcete, já to beru, to je fantastický číslo. A frér se zvedne a říká, ne, já to dělat nebudu, já jsem netušil, že to tak bolí. Kdy jde rodinka s dětma do zoologické zahrady, koukají se na opice a když to je u gorily, tak ta je gorila, ten samec, chytne ženskou za vlasy, vtáhne ji do klece, takhle z ní strhne hadry a ona se tam takhle kreje a říká, Karle, co mám dělat? A on cigáro a zkus to, co doma třeba, že tě bolí hlava. Nebo... Ve škole učitelka říká, děti, vezměte si do školy zítra nějaké své zvířátko a něco hezkého ho naučte. Tak přijde fanoušek a takhle má andulku na prstě a Pepiku! A andulka. Ona říká, no, ty jsi šikovný, naučil pískat andulku, viď, tak, no jo. A co máš ty, Mařenko? Já mám pejska, lehni. Pejsek si lehne. Sedni. Si sedne, ano, pejska naučila povely, výborně. Pepičku, co máš ty? A Pepa vytáhne hada z baťohu, ho roztočí nad hlavou a volavici. Ten had udělá. A ona, no prosím tě to, ale to neukazuješ, co umí zvířátko, ty ho týráš. Ne, mně se to nepovedlo ještě jednou. Roztočí a vší silou o tu... A had zase. Ne, naposledy. Ona, ne, ještě jednou ho vpraštíš, tak opravdu dostaneš vyhazov ze školy. Ne, naposled, paní učitelko. Roztočí ho. A had. Skákal pes. Tak dostala manželka od manžela k Vánocu mobilní telefon. A byla z něj úplně nadšená a teď furt to nosila s sebou a mezi svátkama si lehla do vany takhle a telefon vedle sebe
A manžel chtěl udělat fórek, tak jí zavolal z pevní linky. Tam se jí nezobrazilo číslo. Ona to zvedla, ano. On ještě vtipálek změnil hlas a říká, co pak děláš, miláčku? A ona, prosím tě, polož to, on je doma.